Takže čaute šatouši, dneska v tomhle videu budeme tady jezdit s nějakýma linkama, kterým se ještě nejel. Jsem tady dneska s mým kamošem Vojtou, čau. A jo, jako první pojedeme linkou 28, takže můžeme jít rovnou na to. Takže to vypadá, že tady ta Sorka 629 bude ten autobus, kterým pojedeme na 28. Co si o tom myslíš, Vojto? Tak já si o tom myslím, že je to dobrý. OK, tak teď bude střih na to, až tam budeme. Takže jo, jsme v autobusu, tady akorát dojíždíme z Sanu a teď pojedeme na Doubravku a jo. Takže jo, právě jsme přijeli na Doubravku, tady akorát a jo, teď se to stříhne na další den, kdy už tam bohužel budu bez Vojty, ale vlastně bude to další den a pojedu ještě dalšíma dvěma linkama a pravděpodobně jedna z nich bude 31. Takže jo lidi, my jsme teď tady s Vojtou jeli domů a normálně jsme tady potkali Citybus. Chápete, jaká je na to, že má šance? Ten nejzásnější trolejbus v Plzni. My prostě randomně jdeme domů a potkali jsme tady prostě Citybus. Chápete to? A teď už fakt bude ta linka 31, nebo co to bude za linku. Takže jo lidi, máme tady další den. Jsem tady někde v parku, doufám, že se tady na mě nikdo nebude koukat. Protože tady jako vlastně mluvím pro sebe. Ale dneska teda pojedu 31 a pak 23. Tak za nějak tak 10 minut jede 31, takže teď budete mít střih, až už budu v té 31. Takže já jsem tady ve 31. Teď jedu na Hradiště, ve Hradišti se ozvu a pak vlastně pojedu zase zpátky, asi tím stejným autobusem. Takže jo. Ok, jsem tady zase na lavičce v parku na Slovanech, tam můžete vidět nebo dvojku. A vlastně ono se hned na tom Hradišti se to vlastně hned otočilo, ten autobus. A oni tam pak byli lidi, takže mi se úplně nechtělo natáčet, takže proto jsem zase tady až v parku. A já teď asi půjdu do Mekáče, protože ono je teprve 10 a vlastně ta 23 jede až ve 2, takže jo a počkat, ještě mám v plánu pak zpátky jet Citybusem, protože ten bude na 10, ale já už jsem to teď viděl, on jel do posuvny, ale on se pak zase odpoledne vrátí, takže tím asi pojedu pak zpátky, jsem na Slomany, protože bude na 10. A jo, ale já teď taky ještě 10, teda ne Citybusem, ale 10 prostě pojedu tam vlastně na mrakodrap a
tam jsem mekáč, pak ještě nevím, co budu dělat, možná, že tam uvidíte nějaký sestřih, nějakého šocení. A jo, teď už fakt vám to střihnu. V té tramvaji. Co to sakra je? Jo, jsem zase tady zpátky u mojí lavičky na začecí a tak nějak tak za hodinu to jede.
Takže to bude konec tohohle videa. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a čau.